Petr Tatarka prožil v letošní sezóně parádní návrat na soutěžní pódia. Ten Aminostar Profi týmu přešel do vyšší váhové kategorie a hned dokázal vyhrát mistrovství Evropy. Stal se absolutním evropským šampionem. Petr, jak náročné to bylo vůbec ten přechod a kam řadíš tenhle triumf ve své kariéře? Náročné to bylo v podstatě jako príprava na každú predchádzajúcu súťaž. Pomohla mi vlastne tá suplementace v Aminostar a bol tam ten rozdiel, že som mal troška viac času na túto Európu. V podstate to bolo, myslím, že rok a pol. A tým pádom kvalitná strava, kvalitné suplementy mi dopomohli nabrať tých niekoľko kil navíc. Mám teraz kamaráda, ktorý mi vlastne kupuje mäso, ja mu za to varím to mäso a mám kvalitnejšiu výživu. Ako je to väčšinou na hoviezím, takže i táto zmena v jídelníčku a možná ten sparring, že cvičím už nie sám, ale s niekým, kto ma podporuje v tom tréninku, ako dopomoc a takové vyhecovanie. Takže aj v tom vidím troška rozdiel s predchádzajúcimi súťažami. Nabrat ještě víc hmoty, ty už si to vlastně nastínil, určitě výživa a kvalitní suplementace. Jaké vlastně si musel podniknout během toho roku a půl změny, aby si právě nabalil víc hmoty na sebe? Zmeny tam neboli. Čo sa týka nejakého čarovania s tými suplementami, proste som mal všechno potrebné a delší dobu. Kulturistika je o tom, že tam človek musí zotrvať, ako vydržať určité obdobie a pravidelnosť je dôležitá v jedle, v tréninku, proste v odpočinku a to prišlo časom. Keby som tam obchal napríklad ešte nejakú súťaž do toho obdobia, tak možná nebolo by to tých 5 kg, čo som mal navíc, ale možná jenom míň a zase by v konečnom dôsledku ma chceli tlačiť do tej 90-ky, ale takto som už ukázal už na majstrovstvách Slovenska, že som mal okolo 95 kg kvalitných a na Európe som mal na vážení 95,7, takže už to by bola škoda vracať sa do 90-ky. Mám tam ešte veľkú rezervu do 100 kg, takže verím, že postupne budem lepiť ďalšie kila naviac. Ty jsi zmínil dvě věci, jednu zmínil vlastně právě Mezinárodní mistrovství Slovenska. Tam tě ještě porazil Štefan Havlík, ale pak si ho dokázal vlastně ty zase zpátky porazit na mistrovství Evropy. Zdá se, že dokážeš dobře načasovat tu formu, to je právě důležitý v té poslední fázi. Co je pro tebe nejdůležitější? No, tam načasování, v podstate ja som na tom Slovensku nerobil nič, akoby super kompenzáciu. Forma bola taková, jaká byla, vtedy ma tam Štefan porazil, ale z ohlasov to bolo vyrovnané. Takže to mohlo byť kľudne už aj na Slovensku obrácené, ale forma gradovala samozrejme na mistrovství Európy. Každý mohol vygradovať na mistrovství Európy, ale v podstate tam som mal, jak to dopadlo, lepšiu formu od všetkých. Takže to dopadlo pre mňa perfektně. Zmínil jsi, že ještě teď chceš nabrat nějakou svalovou hmotu, nabalit na sebe, prozrať, jaká je teda aktuální situace u tebe vlastně na začátku září, kam směřuješ tu formu a jak aktuálně vypadá ten trénink? Tak v podstate od té Evropy som začal cvičiť, tak po týždni, dvoch som už začal s tréningem. Ten trénink zpočiatku vyzeral takový víceméně rehabilitačný, jako odpočinkový a postupne som navyšoval váhy, menil sa štýl tréninku, začali sa pridávať váhy, víc dynamickosti do toho a práve teraz začalo období, kdy som začal už postupne nabírať, už mám vlastne akoby hmotnosť, z ktorej som sa pripravoval na tú Európu, takže nejakých 103-104 kg. A teraz začína to už to nové, ako navíc. Jako teraz už začínam budovat tu novou hmotu a uvidím, jak to půjde. A ten výsledek by si chtěl tentokrát načasovat na jakou soutěž nebo jaký časový horizont? Takto. Teraz na podzim je mistrovství světa, ale
jak jsem říkal, že znova mám len tu samou hmotnost výchozí jako před tou Evropou, takže znova by som vážil, myslím si, že stejně. Možná s tou kvalitou by se to trošička možná dalo vylepšit, ale tam je velmi krátký čas, takže keď se chcem zlepšit, potřebujeme delší dobu. Pak je další období jaro, tam je zase mistrovství Evropy a tam jsem vyhrál už maximálně, co se dalo v absolutku, tak uvažujem, takže to jaro ještě nechám tak a další rok na podzim je vrchol mistrovství světa. Takže tam by som sa chcel pripraviť s váhou, ja neviem, keď budem vážiť 97 na pódiu, tak to bude bezva. Vyměnil jsi i suplementy a jak ti pomáhají v tréninku, teď, že potřebuješ nabolit tu hmotu. Prozrať, jaký doplňky ty užíváš nejčastěji a jak ti prospívají? Používám z proteinu tie najlepšie proteiny CFM, tu 90 a v průběhu dne používám Action Whey Protein 85. Sú to vlastne bílkovinové, jakoby vysokoproteinové koktejly a podľa toho, kolik sacharidů potrebujem, tak si tam míchám buď maltodextrin alebo Vitargo spolu s kreatinem. Takže po tréninku si dávam aj pred tréninkom BCAčka. Ten kreatín mám v tej forme v toho Vitarga teďkom, inokedy mávam buď kreagenik alebo krealkalín. A ty BCAčka sú tam víceméně už teďkom pořád. A glutamin považujem za velmi důležitou aminokyselinu. Tu dávám aj pred tréninkom, aj po tréninku, aj pred spaním, aj ráno na lačno. Takže takový základ. Možná ráno na lačno ještě před snídaním si dávám vaječné aminokyseliny. Takže to je takový základ, co mám. Potom nastupuju spalovače, teda moc nepoužívám. Je to teda takové komplexní menu od Aminostaru, s kterým vypadá, že jsi spokojený? Určitě, tam se dá najít všechno. Buď do rysovačky, buď na pozbudění, buď před tréninkem, na svalovou hmotu, na budování, na energii, na všechno. Ty zmínil příjem sacharidů, že je vlastně důležitý, že podle toho potom vychází i ty další věci, tak jak vypadá konkrétně ten příjem sacharidů u tebe v téhle fázi? S tím taky dělám tak, že po súťaži postupně navyšujem podle formy, aby podle náročnosti tréninku se postupně navyšují sacharidy, aby to nešlo hned do tuku, ale podle náročnosti tréninku zvyšují a vlastně jak se zrychluje ten metabolismus, zvyšují se váhy, intenzita, tak si dovolím čím dál tím víc sacharidů. Takže teďkom klidně mám 500-600 gramů sacharidů. Nějak to necyklujem, jak to vychází. Možná v den volna si dám troška víc, ale kolem 500-600 se to pohybuje teď. A u bílkovin, které se hodně skloňují, tam máš recept jaký? Každé 3 hodiny, co to jde, jako nějakých 30-40 gramů bílkovin. Takže začnem snídaní a každé 3 hodiny dám, aby tam bylo dostatek bílkovin. Takže to vychází kolem 2,5, možná tak 2,5, tak to nehrotím to až tak moc. To záleží, jaké porce masa, kolik si dám odměrek proteinu, ale většinou to tak bývá na 2,5, maximálně do 3. Potom před súťažou už to je kolem 3 gramů na kilogram. Perfektní. Tady já ti děkuji za rozhovor a přeju hodně štěstí do dalších bojů, ať už na pódiu nebo mimo, protože vlastně děláš i kondičního trenéra, tak ať se ti daří na všech polích a budu se těšit na nějaké další pěkné výsledky na soutěžních polích. Ďakujem firmám Aminostarovám, že jste přišli. Díky.